sváteční večer a začali nasledovali jsme si pohádku, který byla Kaloutka a začínáme. Já jsem vypravěč a budu tě trošku pomáhat. Byla jednou jedna maminka a tatínek a ty měli dvě děti, Jolička a Mařenku. A tatínek povídá. Tak já chodím do lesa na týdě a vy půjdete se mnou. Tak Mařenka s Jiníčkem se vydali s tatínkem. A Mařenka s Jiníčkem zbírali, až se unavili. Jeníčku, jsem unavená, odpočineme si. A Jeníček je taky. Já taky jsem. Děti si lehly a usnuly. A probudil se, když byl večer, probudil se a už neslyšeli tatínko rozporu. A šli se ptát zvířátka v lese, kde je jejich tatínko. A přišli za Jeníčkou. Zajíček, tak šli dál a potkali hudelky. Jeníček s Mařenkou šli dál a potkali hudelky. Taky nevěděli, tak šli dál a potkali myšku. Myško, nevěděli, než stačí, nevím, jela své děti, o které se starám. A ještě pořád hledali a ještě potkali ješky. Myško, ješko, nevěděli, já se čím, nevěděli, a tak dostala Mařenka nápad. Povídá Jeníčku. Jeníčku, vez na ten nejvyšší stůl a koukni se, kde je světlý bloček, s ním půjde. Jeníček vlezí se a uvidí světlý. Tamhle je světlý bloček, s ním se vyvádí. Tak šli. A došli na Kaloutce, kde stála Kaloutka celá s pevnýmko a děti měly hlad. A z... A děti měly pořád hlače. A Ježí také se to měl jít do vylezla a znovu povídá. Měl by taky loupé perníček. A uvídá. Ale uvídala Jeníčka s Mařenkou a povídá. Jeníčka nám dokáže se a Mařenka mi bude slovit. Jeníčka si krměla až byl dost tučný, zkusila to, jestli je dost tučný, že by si ho upekla. Spust. A to bylo vítání a radosti.